A máme tu sportovní zprávičky a hned začneme fotbalem. Na velice důležité mistrovském utkání mezi Blažimi a Hřivicemi se sešli pouze 3 hráči. 2 za Blažim, 1 za Hřivice. Po velmi vyrovnaném průběhu zápasu přišel v pokutovém území sluz Dřeváka, který sejmul Kadrnošku. Ten si dal velmi zdařile na hubu. Nicméně po penaltě, kterou rozklepaný Kadrnoška proměnil, si brankář Petrásek nešťastnou náhodou rozbil držku o tyčku. Ano, tak tady to máme ve zpomaleném záběru. No to je hnus. Takže zápas dohrával už jenom Dřevák, který si se zraněným Kadrnoškou dělal prakticky co chtěl. Kadrnoška v 70. minutě padá vysílením k zemi. Dřevák, který dohrává sám, běží sám na prázdnou bránu, připravuje se na střelu a tak někdo stihl vystřelit dříve. Kdo pak to byl? No jasně, je to Béďa Trávník, zarytý hřivický fanoušek. Zápas tedy končí plichtou, Blažim Hřivice 16:2.